Na úplný závěr jsme si nechali specialitu libereckého bazénu. Je to tahle potapická věž, která je hluboká 8,5 metru. A já jdu zkusit. Jardo, to je Jarda. Já se ho hned úvodu zeptám, myslíš, že zvládne se potopit? Já si myslím, že pod dohledem zkušeného instruktora, který provádí uchutávku potápění v potapecké věži, určitě ano. Hele, rozumím tomu tak, že se může přijít kdokoliv z návštěvníků tady libereckého bazénu a nechat se zaškolit a potopit se s dýchákem, s poutvema, s brejlema. Tak určitě jsme rádi, že liberecký bazén myslí na potapiče, to znamená, mají možnost si vyzkoušet uchutávku potápění pod dozorem zkušeného instruktora. A slouží to jenom třeba pro váš trénink jako libereckých potapičů, nebo sem dojíždějí i potapiči z celé republiky? Tak samozřejmě vzhledem k tomu, že ta věž má parametry nejhlubší věže v České republice, takže se snažíme prodávat to jak lidem, kteří se koupají, tak potapičům, tak samozřejmě že troška integrované do záchranného systému jak Libereckého kraje, tak celé České republiky. Já jenom podotíkám, že je to úplně poprvé, co má kamel na sobě dejchák, brejle a potápí se do potapické věže, která je nejhlubší v České republice. Že Kamil už je pod vodou, už by nám mohl zamávat pokyně, tak pojďme na to. Kamil tam máhle dostal publikum, podívej. Tak asi takhle. Tyjo, to je super. Dobrý, ne? No to je bomba, díky. Tyjo, to si ho vyzkoušel, wow.